Ahojte lidi, dneska vás vítám u nového Minecraftového videjka. Dnes jsem išla na tyto servery. A tady máme, idem na toto, lebo toto mě strašně baví, já jsem tu s Tomem. Čus. A teraz natáčím na svém novém setupě, to ještě vy nevíte, že mám nový setup. Jo, nevím. A ideme na to. OK. Start. OK. O, za 7 sekund začínám já. Mě to tak ukazuje. A je taká holka. Nejsem tady. Tak to hned musím zrušit, že? Ne, nestihla jsem. Tak se nechám prohrát. Nechám se prohrát. Co už? Krucíš. Ují, ují. Oh boy. Nevadí. To jsem chcela. Tak. Jsi tu? Jsi tu hore? Či dole? Aha. Tutka mám vědět. Ukaž, dobré, huf, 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 dobré. Jsi tu se mnou? No to zase tady. Nice, OK, tak dobré. Počkej, počkej. OK. Počkej. Můžu? Počkej. Ještě ne. Hemore, tady máme pár věcí, co nevím, ani co znamenají. A potom bychom mohli jít na to, to co mám ráda. Počkej. Hej, to co se stalo? Já jsem vůbec nic neurobila. Ty čekaj. Dobré. Ono mě to tam normálně to... Teleportor. Já tam mám možnost. Hej, však já iba klikám, aby jsem tam išla. Ué. Můžu? Počkej, povíme po 3, 2, 1. Ne, 2, počkej. 3, 2, 1. Počkej, já jsem to mám. Doufám, že se tam stretneme. Čus, já jsem počkej. A tady to holka je, Tomáš. Hej, já nejsem holka. Že vyzerá jak holka. Pozri se na mě, já jsem vepředu. No na něm odpěděl, jo lidi. Jo lidi, hej, počúvajte, toto musí být holka. Hej, ale tento kanál by jsem chcela asi dát iba jinou fotku. Minecraft fotku. Yep. Ty už jsi spadal dole? Jo. A úplně dole, alebo iba o jedno. Já jsem ještě úplně hore. Ne, já už jsem teraz spadla. Já jsem akorát teraz spadla, já jsem na takém ten světle modré. A já jsem tě viděl. Kam jsem? Já jsem ani neskočila. Na jaké jsi farbě? Na modré, já jsem... Světlo modré, alebo modré? Já jsem byl, kde byl ty, a teraz jsem spadla. OK, dali jsme, já jsem se... OK, já jsem tu. Oh, musím je dát, ne! OK, já jsem na té... já už jsem na fialovej. No, obo jsem padla cez díru, mohli jste to vidět. No to vůbec není easy. Já jsem ještě tam někde hore. Mhm. Tak skoro už půl modlu. Já jsem strašně... dobré, toto je můj... Já... Hej, ale já mám nový setup. Takže půjdeme pomalší. Aby nám toto vidíte, ty barvy. Můžeme jít pomalý, aby jsme jich rychle neminuli. No, hej, more, co si? Ale já tady nemám kde. Potom nebudem moc. Huf, lebo já už mám pod sebou úplně tu černotu, já nemůžu už padnout. Už nemůžu padnout. Keď padnu, prostě prohraju. Ty už jsi na jaké farbě? Já jsem stala matý. Fuj. Já už můžu se víc stresovat. Já už jsem jedenkrát vyhrála, teda dvakrát vyhrála druhé místo. A já? Ale keď jsme byli spolu iba jedenkrát, s Tomem. Táto hra mě baví dost. Někdo tady už umírá. A ty jsi na jaké teraz? Já jsem stále nespadl. F. Wow. Je to už tady čaši, já tady jsem... No, je tam iba pár toho už. Já jsem spadl, já jsem na fialovej. Já jsem tiež na fialovej, aj na fialovej, ne, a já už jsem padla. Ne! Můžeš na mě spektitovat. OK, ty jsi nějak kde do... Uj, dobre, tak ideme preč, 3, 2, počkaj. Hej, pozri, dať. Počkaj, už to skončilo. A můžeme čekat, to už je, no. Dám si tak. OK. No, tady jí vyhráli blbci nějaký, že? Nedávaj mi tu flešku, co máš. Dej mi. Ne, já ji nechci vyhazovat teraz. Tak. Hej, to nejde vyhodit. To nejde vyhodit. No tak vidíš. A tady. Toto víte vyskákat. Pojďte na tento server a pojďte to vyzkoušet, či to víte skákat. Já jo. Toto vím. Toto je easy. Protože já teda jsem padla.
Já tady vím. Počkej, tady toto je Hive. Hive, a tady prečo je totok, toto, teato. Ok, ok. Počkej. Já jsem ti zamával. Mohla jsi vidět. Kde je toto? A jde. Tady oh my god, ale tady, what? No. Ty spadla? Ne. Ne, už jo. Já jsem ještě nespadla. Víš prečo, lebo tady hej, všetci tady robia zle. Ano, to máš pravdu. Že prostě. Hej, more, tady je toto moje místo. Bo... Já jsem ještě nespadla. Nekrič, alebo vypadneš. Seď, neskač tu. Ježiš, já jsem padla, alebo jsem něco hovorila. Hej, toto je problém s týmto bráchu. Nedávajte. Má dveri. Hej, co toto? Tomaku, hej, hroza. Hroza, kde s týmto chalanem? Bráchu. Do uši aj dole. Tam na tej... Aha, teraz ja. Jo, ja som ťa videl. Teraz som pasla. Hej, táto ide jak slimák. Ty maličkým, takto pomaličkým. Jo, shift. Okay. Nemá shift. Ja pôjdem takto. Zachráním. Myslíš? Jo. Á, okej. Okay. Ale druhý, keď tady dojdu, tak to má blbé. Ešte mám shift. Hej, to vynikajúce. Ale keď spadnem. To není. Ja ťa vidím, jak tam shiftuješ. Už tady nějaký blbec, tak to už můžeme mít tímto tempem. Víš co, tady už je totok, tak to je radši ne. Ne, nikdo není skoro. Tady už spadají. A já už padám. Tak je, chvilku můžeme postát, keď nemáme... O, keď si musím otočit myšku, radši si postaneme. Já to stále ještě nespadlo. Tak to se otočíme párkrát. Tak. Uf. Já se bojím prostě tyto skákat, lebo já nejsem dobrá v parkouru. Kudy to spadlo? To jsem já byla. To fakt? Jo, jo. Spektej to mě. Ok, jsi na fialovém? Já jsem spadla na fialovém. Dobře, tady táto holka je chalám můj brácha. Hej, proč jsi taká holka? Nevím. Tak keď já tak to tě... To je holka, to bychom si... On jde moc pomalit, že? Tak to je teda, tak to vyzerá to spektatování u Tomáška. Teraz to nedáš, to mi. Dám. Ok. No svoj třetí místo, svoj třetí místo chcem. Ok. Vidíš, oni tady toto robí a ty to blbci, že? Já jsem mal, jaké místo? Já jsem mal třetí. Lepší. Ok, tento... tohoto nepoznám, tohoto tretí, týchto dvoch úplně, že poznám, tohoto nevím ani kdo to je vůbec. Já ti zamávám. Tady to ani nevím, kdo to je. Pozeraj se na mě, Niki. Já nevím, kde jsi. Já ho nevidím, tebě. Au. Já mám tretí level, ty? Já mám čtvrtý. Hej, tak to tě musím porazit. What? Já toto hru někdy často hrám. Já jsem toto kolo vyhrál, proto to mám. Čtvrté. What? What the die? Tady šipky. Hej, ale napište mi do komentáru, ako by som sa měla jmenovat teraz. Já nevím nic, ale já se a teraz, normálně fakt. To uděláme si takto. Já teraz tady budu... What the die? Tady budeme aj hádat. Ne. Já jsem ještě úplně hore, já jsem viděla, jak spadl. A já už jsem tady spadla. What the hell? Tady půjdeme pomáličky, lebo tady je kopec platu, tady se můžeme tak... A někdo u mě tady shiftuje. Já shiftuju, lebo ty u sebe shiftuješ, no. Hej, tady hore skoro nikdo není. Hej, tady je nějaký blbec. Někdo, myslím, hore není. Jo, někdo není. Ahoj, já tě vidím. Počkej, doufám, že jsi to ty. Vidíš, můžeš... Samé holky jsou tu. Můžeš moju jmenovku vidět. Já hej, to je to blbec, ne. Já jsem tě viděl. Ne. To úplně já jsem tě viděl. Nejsem dole, že jsem obrala, že jsem tu. Já mohla spadnout, já jsem kričela, že mohla spadnout. Ne, já jsem skoro padla. Vidíš? Já jsem na tebe otočený.
Nechoď na moje toto. Toto je moje políčko. No sedím hráčů. Už jest. A co spravil jsi? Co? Ty si jdeš? No, tak já. Toto asi nedám. Ne, okej. Okay. Tady budeme shiftovat. Tady my jsme dva, já. Kde byla s tým? Hej, kolik ještě hrají hráči? 6. No vidím, tak to musím vyhrát. Ty nevidíš, kde je tu, kde je... Musím vyhrát! Je to je jedno, kdo tu je se mnou, ale musím vyhrát. Už musím tě porazit někdy, víš? No já už jsem ho porazila někdy, ale prostě, no normálně. Ne. What is? What is? That? Ok, tady trošku můžeme zpomalit, tady... Doufám, že teraz ty spomneš. Abo někdo, aspoň jsem mal třetí místo. Keď dáme do 17. to je do středy, 17.1. 60 odberatel, tak vás čaká Minecraft špeciál, jako jsem písala do tohoto, já nevím teraz, jak to se to volá. Tak určitě dajte odber, keď toho u mě nemáte, keď chcete špeciál Minecraft. Tak to budeme špeciál, bude taký špeciálny, napríklad, co ja viem, či bude špeciálny, nebude špeciálny, ale on by měl byť špeciálny, keď je to špeciál. A bude tam určite, budeme hodinu aspoň, minimálne hodinu totok hrát, sa posnažím aspoň hrát hodinu. Díky, ja ti musím niečo povedať. Ja som skoro na druhém. Já jsem a já na jsem takém... na druhém sám. Rozumíš to? Já už můžem spadnout do vody, mám toto posledné povedání. Fakt, já mám, myslím, 3. What the? To musíš vyhrát ty prvé místo, to nejde jináč. Já toto už trošku... Okay, tady můžeme pomaličky. A já, já ti doufám, že tady ne... Doufám, že jsi na tom, co já. Ty si počkej. Já jsem na takém fialovém. Jo, ty jsi na jakém? Já jsem po debu. No. Na temnu? Na temnu? Mm-hmm. Ne. Já jsem spadl! Na jakém jsi? Na ten, co je? Mm-hmm. Ne. Tak to, tam musím je to musím vyhrát teda. Tak určitě nějaké místo určitě budu mať. Ok, vyzerá, že budem asi druhá. Alebo prvá. Tak nevím. Ještě byl spektrum. Musíš mě spektejtovat, lebo prostě už jsme byli. Ne, dobře jsem druhá, ale to máš je třetí. Budu mať ví, okej. Why? Jo, jsem třetí. Hey. Oh, my god, is já ti něco zamávám, já ti zamávám, toto si nenechám vůbec ujít, aby jsem tady nejšla. Tak tady, toto jsem já, můj panáček, najlepší. Díky, já ti zamávám. Potom. Tak vyzerá... Brach. Díky. Jsi tady? Ty jsi tu. Jo, jsem. Doufám, že jo. Hej, já už mám třetí level. Proč mám stále třetí level? Ty se líbeš? Toto tež půjdeme. Hej, 12 hráčů tu je. Co? Uej. Ještě já ještě nehrajem. Počkej, co? Jenom do... Hej, tak já tež musím, ale to mi já to musím. Já teda prohraju. Já jsem dal pryč. OK, tak dá, půjdeme teda preč. Week. OK, tak dejme... Jsi tu? Kedy ti to začíná? Ne, teraz. Ještě nehrajem. To hoď mi to tady víš. Ty můžeš... Help, já jsem to nestihla. No. Já jsem na víně, vidíte, jakého hrozného bráchu mám? Nedávajte mu odsledy. Co? Nic nepovedalo. Nepočul. Dobré, OK, ideme teda pryč. Hej, dobré, ideme na ty kostičky, to bude zábavné. Jaké kostičky? Hej, jak se můžeš měnit? Počkej, musíme to dát, počkej ještě. Toto je zábava dost velká. To 3, 2, ne, 3, 2, 1, OK, já už jdu. A jo. OK, já už jsem tu, a já tě vidím. Máš 6 level, já mám 4, ale on toto hraje víc, tak. Jo, já to hrám. No jo, tak. Můj. Okej, tohoto miluju, lebo toto je nejlepší fešák na věci, na velkém světě. Toto je... Ježi, já jsem si nevybrala! Klikni ještě na to. Tak! Na toto!
Já si vyberem něco. Hej, ale ty jsi to viděl. Tomi, choď pryč, ty to uvidíš. Dobre. Nepozeraj, prosím. Já tady jenom jsem někde skovat. Doufám, že budem vyzerat souků. Hej, tady. Tady jsem já, babče. Kdo? Já jsem dobrý místě. Začali jsme už. Jo, začalo. Ale já se nevidím. Hey, no, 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 aha. Doufám, že nejsem vidět. No, nevím, kde jsem. Já jsem na dobrém místě. Doufám, že nejsou vidět moje oči. Ne, nejdu vidět. Nejdu, fakt. Ne, to jsem skvělý. Já jsem tady vidět. Máčko, špatně. Ale tak mě někdo určitě na 1 150% najde, bo já mám taky blbé místo. Viděli jste, co se mi stalo, fakt. Tak já se radši připravím, lebo toto je úplně nejhroznější místo. Já nemám. Ale to mi mě nemůžeš chytat, kvůli tomu víš proč, lebo si vidíš, kde jsem já a já nevím, kde jsi ty. Já tě můžu. Kusko mě je en velká. To je en velká. Nemůžem ti ukazovat, jedině. Byla skoro kde jsem. Watch it. Detail. Kamu. Oh my god. Kamu, on tady šistuje. Mňa. Oh my god. A teraz si to určitě vidím. Okej, okay, tady nemůžeme nic robit, bohužel, no tak... Oh, ne, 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 nemůžeme takto... Aha, to není vidět, hovoril Tomáš. Že, není to vidět, ten meč, který mám v ruky, že? Možná mám. Nějaká... Oh my god, oni to ty takto mají rádi, je mori. Já dávám hlavu. Viděli jste to, what, já jsem to dala. Počkej, počkej, tento byl peček, ten nějaký. Jo, asik. Já ho začínám shiftovat. Já jsem blízko spawnu. Co je shiftování? To je že iba mačka, že? A já jsem blízko spawnu. To mě někdo chytil, že? Jasně, že. Keď to mě, ale mě nemůžeš chytovat potom. Že já tě vidím, ale to mi, ty vidíš, že jsem já. Prosím, ne, toto bydle jsem já. Toto bydle jsem já, pozri se. Ale mě nemůžeš shiftovat, bo teraz vidíš moje určitě. Nekrič po mě, nekrič, nekrič. Ona mě zhodila envilka, to chápeš? A já chcete být, víš co? Já nechcem se pozerat. Já myslím, někdo je na druhém mapě. To mi ale, to mi po, hej, ale určitě mě prosím nerob. Ufufu. Máš štěstí. Toto bílé jsem já, toto bílé, co vidíš? Tyto schodky, prosím, nehejtuj mě. To tyto byly schodky. Tyto? No. Tam je velká. Prosím, mě nehituj, prosím. Abo ty to vidíš. Ale nechám si to naposledy. Těba. Ne. To mi ne. Hej, tu mě? Já jsem se pozerala na svůj účes. Bo dneska jsem se ostříhala trochu. OK, tak toto video asi skončíme, lebo já už to trošku, ne že nudí, ale musíme jít. OK. To končíme to video, někdo nás tady prostě, lebo ne, počkej, já hovorím divákom. Ty nejsi divák, je to si ty. Lebo tady můj oj tatko klopal, teda náš tatko. Kvůli tomu, že jdeme luchtovat, tak končíme toto videjko. Doufám, že se vám páčilo, dajte ten odběr, aby jsme natočili ten špeciál, keď ho nenatočíme, ale fakticky. Tak dajte ten odběr a keď dáme víc odběratel, tak bude možno větší špeciál. OK, aspoň se zjistíme, kdo vyhrál. Já nevím. Dobre, tak končíme toto videjko, doufám, že se vám fakticky páčilo. A čau. Čus.